Dneska jsme tady v amfiteátru ve Valašském Meziříčí, v parku zámku Kinský a dneska tady máme den jako vyšitý. Je to v podstatě taková rodinná akce pro celou rodinu. Maminky se tady pokochají novýma kouskama z naší dílny, Žijeme srdcem. Tatínci si dají něco dobrého na pití a na jídlo a děti si tady potom přijdou poslednou káju a bambuláčka a potom to všichni zakončíme s kapelou Poetika. Rodina firma tady ve Valašském Meziříčí a šijeme oblečení pro děti a pro maminky, tatínky hlavně sportovčel a sportovní oblečení funkční a u těch dám i samozřejmě taky takové sportovně elegantní kousky. Je to novinka, o košilových šatech v Anice šijeme srdcem, všichni dlouho sněli, no a tady jsou délka těsně pod kolena a tohle je značka Šijeme srdce. Bambus, to je prostě láska značky Šijeme srdcem, to už vidí všichni srdcaři, je to prostě ležerní elegance. Tahle prodloužená vrstva je taky novinkou, my prostě chceme, abyste se v našem oblečení cítili skvěle. My budeme rádi, když zůstaneme v tom počtu, jak jsme, a že budeme dál prostě šít srdcové kousky, kteří se ti lidi vždycky rádi vyberou. Ten pocit je krásný, vždycky mám strašnou radost, že to ty lidi nosí. A chtěla bych jim říct, aby nám zůstali věrní, aby dál jakoby podporovali tu českou tvorbu. To bych byla moc ráda. Aby jsme byli schopni udržet tady tu naši výrobu českou. Nečekali jsme tolik lidí, že přišli a i v tom dešti tady s náma byli, vydrželi. A to krásným koncertem s Poetika. A tak jak jste s tím dnešním dnem, taková premiéra toho setkání, jak jste se spokojila? Na míru. Moc vám všem děkuji, že jste přišli. Tím se pozdělili ještě do počasí a s těmi dnešními dny, tak moc děkujeme. A já myslím, že nebudu troufala, když řeknu, že bychom se možná příští rok sešli znova. Tohle je dílna Šijeme srdcem.